První trénink byl rozběhový, myslím si, že na rozběhání ideální, měli jsme nějaké kompenzační cvičení, něco na schodech a pak jsme si dali místo běhání přirávkové cvičení, u kterého jsme se docela proběhli, takže si myslím, že je dobrý rozběhový trénink. Zatím dojmy dobrý, doufám, že to vydrží, nebo co mám zprávy, tak trenér je fajn, takže těším se na tu práci, spolupráci a snad to bude klapat. Tomáše znám tady odsaď, vlastně hodněkrát jsme se spolu tady bavili, potkávali a trenéra Muchu s trenérem Kusáčkem mě nikdy netrénovali, takže je to pro mě něco nového a jak říkám, doufám, že to bude klapat a vyhovíme si. Měli jsme nějaký necelý tři týdny dovolený, takže první týden jsem byl tady v Brně, ještě jsme tady měli nějaké sezení po sezóně, takže se to šlo, druhý týden jsem odjel od pondělí do čtvrtka do Říma s manželkou sami a hned pátek jsme letěli do Emirátu k moři i s dětma, takže, ale tam už jsem plnil běžecký plány, takže už to bylo takový trošku v tréninku, ale určitě jsem si odpočinul. Běhat v Emirátech v létě, jelikož tam vznikají těch půl roku, znamená běhat v posilovně na páse v klimatizovaném prostředí, protože venku to absolutně nejde. No. Tak jelikož jsem si to nedávno zkusil, tak vím, já do čeho jdu, samozřejmě ten tým se obmění, ale my musíme do toho šlápnout a prostě vrátit se zpátky a udělat pro to maximum, všichni jeden vedle druhého.